Máme pro vás zprávy z Veselí nad Moravou. Dobrý den. V pravidelných intervalech se ve městech objevují problémy s černými skládkami. Veselští strážníci se teď chtějí zaměřit právě na obyvatele, kteří je způsobují. Kontejnery obestavěné často rozměrným odpadem hyzdí sídliště i další části Veselí nad Moravou. Někteří jeho obyvatelé se totiž takto jednoduše zbavují věcí, které by měli odvést na sběrný dvůr. Ve městě funguje dobře sběr odpadu. Tento systém je v pořádku udělaný. Máme sběrné místa, které jsou v relativně velmi krátké dochůzkové vzdálenosti pro velké množství občanů. Ovšem pořád stále se setkáváme s nešvarem, kdy lidé nám na tady tyto sběrné místa odhazují spotřeby. Různé keramické zařízení, jmenoval bych toaletní mísy, tam máme. Máme tam matrace, starý nábytek. Lidé tím hyzdí okolí svého bydliště a taky zakládají černé skládky. A to je přestupek, za který může fyzická osoba dostat sankci 50 tisíc a právnická dokonce 200 tisíc korun. Strážník může na místě udělit i pokutu blokovou. V letošním roce jsme dva případy řešili. Jeden jsme řešili na místě blokovou pokutou a jeden, kdy paní vyvezla luxféry a obezkladala s ním kontejner, jsme postoupili správnímu orgánu do řešení. Po urgencích občanů, kterým tento nepořádek vadí, se teď bude městská policie zabývat odhalováním původců černých skládek důsledněji. Pomůže jí v tom třeba i kamerový systém. Máme vytipované místa, kde se tady ten nešvar objevuje častěji a ve větší míře a dokonce máme místa, která jsou schopná naším kamerovým systémem být hlídaná. Budeme se na to zaměřovat a budeme tady ty občany a tady toto jednání odhalovat a posílat ke správnímu orgánu. Rozměrný odpad a věci, které je možné recyklovat, nepatří tedy do kontejnerů s komunálním odpadem, ale na sběrný dvůr. Ten je od občanů města přijímá zdarma. Jako mistrovství veselanů by se dala označit sportovní akce, která se konala ve Veselí nad Moravou. Soutěžili v ní totiž obyvatelé pěti českých a moravských obcí se slovem Veselí v názvu. Veselí nad Lužnicí, Veselí u Přelouče, Nové Veselí a Vysoké Veselí. Všechny tyto obce, včetně zástupců hostitelů, se v sobotu utkali ve sportovních kláních ve Veselí nad Moravou. Tradiční setkání tzv. Veseláků s putovním místem konání má už 18-letou tradici. Na moravskou půdu se událost vrátila po 5 letech. Vždycky jsou tradiční dva sporty, a to je volejbal a malá kopaná, a záleží na organizátorovi, jaký doplňkový další sport přidá. V posledních letech dost často to byl nohejbal a ve Veselí třeba má tradici i střelba, takže ve Veselí je to i střelba. Do veselských soutěží se přihlásili aktivní sportovci, i ti, kteří se hýbou méně, ale chtěli reprezentovat svou obec. Celkem se jich her zúčastnilo víc než 100. Domácí Veselí nad Moravou mělo zastoupení ve všech disciplínách a navíc ve volejbale hned dvojnásobné. Velký zájem o účast měli i v dalších zapojených obcích. I když my jako Veselí, který je Veselí u Přelouče, jo, jsme malá obec, která má 371 obyvatel, tak jsme obsadili všechny soutěže, které tady jsou, jo, protože si myslíme, že na to máme. Je to zábava, že jo, tak z toho pracovního procesu se člověk musí uvolnit trochu a taky se přijít pobavit. A lidi jezdí kvůli tomu, že aby se pobavili. Sportovní klání, jehož prvotním účelem je setkávání veselanů z různých koutů České republiky, hostil areál základní školy Hutník. Celá akce vyvrcholila večer přátelským posezením. Dvě experimentální divadelní představení mohli vidět návštěvníci Veselského parku. Z malé jihočeské vesnice je sem přivezlo divadlo Continuo. Každý z nás chce na tomto světě zanechat nějakou stopu a každý může svůj vzkaz napsat na zeď. Herci divadla Continuo ve svém představení Uzdi čmárají křídami prakticky neustále. Asi 3 metry vysoká ústřední kulisa celé inscenace, ale symbolizuje také zeď, přes kterou se utíká do lepšího světa, nebo se u ní scházejí milenci. To vše se odehrálo i v zámeckém parku ve Veselí nad Moravou. Představení Uzdi uvádí divadlo Continuo jako kompozici volných asociací. Je na každém divákovi, zda a jak si je chce vyložit. Herci jsou neustále v pohybu, používají přitom prvky fyzického divadla, akrobatické i taneční, vše dotváří živá hudba a promyšlené osvětlení. Já myslím, že je to taková jako harmonie všeho. Pro mě je hrozně těžké říct, jestli jakoby ty poměry, protože ano, živá hudba, my jsme vlastně naposledy zjistili, že asi nejvíc
nám nějakým způsobem harmonizuje světlo, pohyb a muzika. Divadlo Continuo je mezinárodní soubor, který vznikl na Pražské Damu. Jeho zakladatelé Pavel a Helena Štouračovi se ale brzy přestěhovali do jihočeské vesničky Malovice, kde působí ve statku Švestkový dvůr. Nejen v představení Uzdi, ale v celé tvorbě výrazně překračují hranice klasického divadla. Pro nás je to taková jako laboratoř, zkoušet jako posouvat se dál, jako co ještě můžeme objevit v té divadelní tvorbě nebo v tom divadelním jazyku, nebo co je vlastně nám nějakým způsobem nejblíž. Veselské kulturní centrum pozvalo divadlo Continuo hned na dvě představení. Odpoledne mohli nejen děti vidět inscenaci Karavan Obscura. Milovníci tohoto druhu umění tak zažili divadelní den. Nohejbalový turnaj a dětský den pořádá v sobotu 12. září osadní výbor v Milokošti. Program je bohatý, začíná srazem hráčů v 8:30 ráno na tenisových kurtech. Od 14:00 pak turnaj bude provázet zábava pro děti, v 17:00 zahraje Loula Band a vše ukončí v 21:00 ohňostroj. Pejska budeme moct adoptovat v neděli 13. září od 14:00 na ranči Mississippi River. Vybírat si budete mezi svěřenci útulků ve Vzenci, Kopčanech a Skalici. Všichni jsou samozřejmě veterinárně ošetření. Na adopční den můžou samozřejmě přijít i ti, kteří zatím o čtyřnohém mazlíčkovi neuvažují. Židovský hřbitov, bývalá synagoga, panský dvůr, kostely svatého Bartoloměje a svatých andělů strážných budou očekávat návštěvníky v neděli 13. září od 14:00. Den otevřených památek přinese i spoustu doprovodného programu. Jeho součástí bude nejen ukázka tradičních řemesel nebo výsledků fotografického sympózia, ale na závěr především koncert kapely Sarah and the Adams v čele se zpěvačkou Šárkou Adamkovou, které se říká česká Norah Jones. Koncert začíná v 21:00. Tento magazín z Veselí nad Moravou právě končí, milí diváci, ale už v pátek 11. září se můžete těšit na další premiéru. Na viděnou.